Zapomněli jsme vám říct, že první sneaky card jsme splnili už v El Nidu, kde jsme se vyfotili s úplnýma cizincema. A teďko plníme druhý úkol, a to je nechat tuhle tu kartičku na určitém místě a nechat jí žít vlastním životem. Takže ji necháváme v kavárně Smooth Cafe v Moalboal. Tak to tady pořádně pohlídej, kamaráde. Opouštíme Moalboal, bylo to tady super. A nastupujeme zpátky do autobusu směr Cebu a potom na Luzon, na Subic Bay. My tady stojíme na takový pofidérní zastávce, čekáme na ten autobus, který nemají úplně pevný jízdní řády, prý jezdí ale každou půl hodiny, tak uvidíme. Tak uvidíme. Chvilku to vypadalo strašidelně. Přijel úplně narvaný bus, já jsem stál ve dveřích, které byly otevřený a jeli jsme. Ale naštěstí to zastavuje každou chvíli, protože na ten autobus stačí jenom mávnout, tam on ti zastaví, kdekoliv bude štít. Takže teď už je to v pohodě, teď sedíme v první třídě, za chvilku přejdu s vozíčkem, budu nabízet nápoje a máme před sebou 3 hodiny. Tak už jsme v Cebu City. Ta cesta byla taková náročnější, než si to pamatuju. Ale zase jsme to dali a teď už se přesouváme směr letiště a čeká nás poslední přelet týletý dovči. Zatím to frčí. Pak už jsme moc netočili, protože vlastně nebylo co. My jsme si dlouho lámali hlavu, kam vyrazíme. Mělo se zhoršit počasí, blížil se náš odlet, takže jsme chtěli být blízko letiště, kdyby náhodou. Takže jsme vyrazili na ostrov Luzon, z kterého jsme pak odlítali, a tam jsme navštívili oblast Subic Bay. My jsme věděli, že ta oblast není nic moc, ale říkali jsme si, uděláme si to nějak po svým, půjčíme si skútra, podíváme se po okolí a uvidíme. No jo, jenže na Subic Bay tohle moc nešlo. Subic Bay je, přátelé, moc zvláštní místo. Je to bývalá základna amerického námořnictva a dneska to je taková bezcelní zóna. Je to tam divnější, než jsme si mysleli. Nemůžeš si půjčit skútra, nemůžeš si půjčit auto, neběhají tam žádný psy. A třeba jako filipínskou restauraci, abys pohledal. No a ještě ke všemu se zhoršilo počasí, takže těch aktivit, které se tam dali dělat, bylo opravdu málo. Slovy dvě. Jsou tam asi jako 2 zajímavé věci, které jsme mi našli, pokud teda nechcete jezdit na vodním skútru a skákat na fukovacím hradě na pláži. Jedna z nich je docela hezká procházka s místní babičkou, která vám ukáže, jak přežít v džungli. Tady máme další zvláštní situaci. Pefu a Lukisana vyrazili jsme do lesa, kde nás provází asi babička, která je o 3 roky mladší než čert. Mám jí tak do pasu a má stejně velikou mačetu. Tak uvidíme, co nám všechno ukáže. Snaží se nám tady představovat místní rostliny, k čemu jsou dobrý, na co pomáhají. Teďko nám tady ukazovala kytku, která je dobrá proti komárům, pijavicím nebo třeba na snížení cukru v krvi. To se může hodit. Mm.
No, tak bylo to zajímavý. Šla s náma, jak říkal Luky, stará babička, která nám třeba udělala lžičku a vidličku a hrnečky a ukázala nám kytku, která pomůže proti svědění štípanců od komáru. Dost dobrý, v džungli přežijem. Vyrazili jsme na oběd na žebírka, který dle průvodce jsou tak luxusní, že se vyplatí jenom kvůli nim jet do Subic Bay z Manily. Tak uvidíme. Možná si říkáte, proč jsme v Asii a chodíme do takových restošek, ale prostě občas to na tebe přijde. Nemůžeš si pomoct. Tak do takovýhleho šálku jsem espresso ještě nedostal. Musíš být... Ale je dobrý. A druhá věc, kterou tam můžete dělat, je navštívit místní safari, který bylo taky docela fajn. Nice. Thank you. Bye. Rozloučit s fanouškama, nevím, co vám říkat. My jedeme na tygry a na lvy. Doufám, že jsme dobře zavřeni. Tak jsme se právě dozvěděli, že lvy ve výběhu už jsou hodně nažraný, takže je vyměňují za hladový, aby kuřata, který nám budou dávat na střechu tady toho autíčka, tak aby po nich šli. Peťa, vypadáš trošku jako kuře. To je z naší cesty po Filipínách všechno. Bylo to rychlý, ale užili jsme si to a chtěli bychom natočit ještě jedno krátký video, kde to tak jak všechno shrneme. Takže pokud o to video nechceš přijít, tak prosím, zmáčkni to tlačítko odebírat. Zmáčkni ho. Že? Už to zmáčku? Co a to?